Čest práci, soudružky a soudruzi. Já vás vítám u další epizody tady ze Sovětské republiky. Nebudu přemýšlet, která epizoda to je, protože už sám v tom mám bordel. Ale chtěl jsem natočit tohleto. Máme tady velkou loď, baltský tanker, která už je skoro hotová, už jenom taková jako drobnost jako 1000 pracovních dní. Jo, je teda právě, že z Hodonína sem jezdí hromada lidí, takže ono to bude rychlý. Zvlášť, když teda jako zrychlíme čas. A chtěl jsem teda být s váma u toho, když tuhle loď spustíme na vodu. No, než se tak stane, tak pro vás mám dvě zprávy. Ta první dobrá je, že tahle epizoda rozhodně nebude poslední. Ta špatná je, že nejsem si jistý, jestli ta další epizoda nebude poslední. Jo, takže uvidím, jak se mi bude nebude chtít ještě něco dál vymýšlet. Ale byť už v té minulé epizodě jsem říkal, že už se mi do toho moc jako nechce a nemám tady co dělat a tak, tak jsem se pustil do nějakých úprav a myslím si, že o tomhle to může být v podstatě celý tenhle ten díl. Uvidíme, jak rychle to stihnu nebo ne. No a pokud to bude hodně rychlý, tak si zkusíme rozjet ještě jeden takový projekt, který bych rád udělal. No, mezi tím se nám tady dodělává ta loď. Jo, mimochodem, co je strašně dobrý, jak tam máme tu solární elektrárnu, tak ona v určité fázi, když prostě buď vychází nebo zapadá slunce, tak prostě celý ten přístav ztratí energii. Jo, respektive i to město, ale jenom na chvilku, než se to přepne zpátky na to, jo, respektive jako večer, když prostě zapadá slunce, tak ta elektrárna ztrácí výkon a v jeden moment dodává málo výkonu, ale ještě je to dost výkonu na to, aby se přepnul ten priority switch, co tam je, a dodával energii, jak kdyby z té, no, plynové elektrárny, jo. Takže to je jedna věc. A ráno je to samý, kdy vlastně už ta elektrárna dává dost výkonu na to, aby ten switch se přepnul, ale ještě nedává dost výkonu na to, aby utáhl všechnu tuhle infrastrukturu. Jo, takže ta elektrárna je taková trošku, no, ne úplně ideální, ale no, v rámci možností to nějak asi funguje. Tak, posledních 100 dní, takže se možná můžeme takhle trošku jako přizoomovat, můžeme si zrušit tady uživatelský rozhraní. Každou chvíli, ale tam věla loď, jo, oni to tak berou trošku divně kolem toho kraje. No, ale takhle máme hotovou naši první velkou loď. Krom toho, že je první, tak nejspíš taky bude poslední, protože jako nevím, v jakém roce jsme končili ten minulý díl, jo, říkám, už prostě nevím nic, ale přijde mi, že jako na té lodi jsem pracoval něco jako 5 let možná, jo, něco takového. No, takže jako není to úplně ideální stav. Jo, samozřejmě jde to, jo. Potom vám ještě řeknu jednu takovou drobnost, co se mi přihodila, ale už jsem to nareportoval, že snad to opraví. No, teď co teda, tak vidíte, že ta loď je jakože můžete mít zaplý, aby se to automaticky prodávalo. Jo, potom ta loď, když je takhle jako vyrobená, tak automaticky odjede na hranice a sama sebe prodá. Tím pádem vám přibydou peníze na účet a jste víceméně v pohodě. No. Druhá věc je, že když si necháte jako jenom zhodit z toho doku, tak jako samozřejmě můžete ji používat jako loď, ale já už jeden tenhle ten tanker mám, jo, a vzhledem k tomu, že má kapacitu 23 000 tun ropy, jo, za nějakou cenu jakože 14 milionů dolarů, no, možná 15, když by byl teda plně plnej, tak jako myslím si, že druhej nepotřebuji, jinak tenhle jsem nestavil, jo, ten jsem si jako natvrdo koupil, protože jsem si říkal, že ho postavím, a pak když jsem viděl, jak dlouho se to staví, tak jsem si říkal, že radši ne, že jako si ho radši koupím. Jo, takže tenhle tanker prodáme, jo, s tím, že vám teda ukážu, jak na to, protože když bych dal tohleto tlačítko, jo, tak vidíte, že bych za to zaplatil. Je to prostě ta nová fičura té jako dekonstrukce, jo, kdy, nebo dekonstrukce, no, tady prostě jako šrotování vozidel konkrétně, kdy prostě vy za to, že to jako dáte vedlejšímu státu ke šrotování, tak za to platíte. Jo, takže to, co vy musíte udělat, co se týče lodí, tak tady dát, aby jela na buď východní nebo západní hranice. Tady vidíte ceny. Jo, teoreticky, kdybychom ji prodali za rubly, jak z ní máme nějakých 242 milionů, což je neskutečná částka.
Ale já nakupuju ocel za dolary, ten plánek byl za dolary, taky prodáme za dolary. Navíc na západní hranici je to blíž. Takže tady v podstatě stačí dát jenom, aby jela na západní hranice. Tady není potřeba nic nastavovat. Jo, a prostě ji tam pošlete. A ona pluje. Jo, a v momentě, kdy tam dopluje, tak by se měla sama prodat. Jo, takže by nám potom někdy mělo naskočit tady 18 milionů. No, co se mi s tím přístavem stalo, tak ono, ten přístav je fabrika jako každá jiná. Jo? Takže ponovu má teda nějaký to poškození a zároveň poškození těch výrobních strojů. No a co se mi stalo, že to poškození výrobních strojů dosáhlo kritické úrovně 50%, kdy teda nejbližší konstrukční kancelář má nastavený, přijala a opravila. No a stalo se mi, že jsem měl hotových asi 60% té lodi, jo, toho tankeru. A v momentě, kdy se pustila ta rekonstrukce, no jako ta výměna těch strojů, tak to resetovalo ten progres. Jo, včetně spotřebovaného materiálu všeho. Takže jsem tady přišel, vidím jako, že celý tohle bylo jako v lešení, tak říkám, tyjo, co se děje, ne? Jsem to kliknul a tady bylo 0%. Jo, poté, co jsem to stavěl fakt jako několik herních hodin, jo, respektive několik herních let, jakože, řekněme, jako ne herního času, ale jako no, času ve hře, řekněme, tak mi to udělalo tohleto, no, takže jsem načetl autosave, naštěstí jsem to stihl předtím, než ta rekonstrukce začala, takže jsem měl aspoň save, a potom jsem s tím nějak laboroval, a v podstatě jsem to zkoušel asi 5x nebo 6x, a jenom na jeden pokus se podařilo, že se ten progres nezresetoval. No, takže to jsem si samozřejmě uložil a pokračoval v téhleté lince. Jo, protože přijít o nějakých, já nevím, těch 60% je něco jako, já nevím, 2000 tun oceli, jo, nebo něco takového. Tak jsem si říkal, že to teda ne. No, takže dokonce jsem udělal i krátký video, postnul jsem to na Steam forum, tak doufám, že s tím autoři něco aspoň někdy udělají. Jo, a zatím se vracím k tomu, že budu vytvářet tyhle ty malé říční lodě a jakože ono je to v podstatě jedno, jo. Když jsem si to tak nějak jako propočítával, tak i když jsem do toho počítal tu práci, jo, což cenu práce můžete vidět tady, jo, jako průměrná cena jednoho pracovního dne, protože ti lidi mají nějakou spotřebu a tak dál, jo, tak mi to vyšlo, že na vstupních jako na nákladech na výrobu té lodi, včetně té práce, tak je menší číslo než za prodání té lodi. Jo, je to spočítané pro rubly, ale počítám, že kurz mezi rublem a dolarem sice jako řekněme časově se mění, jo, můžeme to vidět prostě na jakékoliv komoditě, jo, když vezmeme i třeba jenom tady bauxit, jo, tak jako předtím to bylo, že většinou to jako na začátku kolem toho roku 60 se zhruba 1 rubl rovná 1 dolar, možná dokonce 1 dolar je něco jako 0,8 nebo 0,9 rublu, jo, ale teďka už je, že jako 1 dolar je 5 rublů, jo, nebo něco takového. Jo, ještě počkáme pár let, začne válka na Ukrajině, sankce na Rusko a 1 dolar bude něco jako miliarda rublů, jo, nebo něco takového. Vím, že teď jsem viděl nějakou zprávu, že 1 rubl rovná se 1 eurocent, jo, nebo nějaký takový kurz. Takže jako ta inflace na těch měnách tady je, jo, prostě ty věci se reálně v té hře postupem času zdražují. Jo, dá se to samozřejmě, když si dáte tu celou časovou řadu, tak vidíte prostě tu inflaci na dolaru, jo, vidíte tu inflaci na rublu, jo, samozřejmě ta jako inflace na obou dvou, jenom na tom rublu je prostě jako násobně rychlejší. Mimochodem tím, že vykreslu všechny tyhle ty data, tak ta hra začala krásně lagovat, protože to už trošku nedává. No, ale jenom co jsem chtěl říct, že ať vyrábíte jakou loď, jo, tak vlastně, no, počítám s tím, že i když je jedno, jestli prodáváte za dolary nebo rubly, tím, že já vlastně všechno, co na tu loď potřebuju, tak nakupuju zase tady jinou lodí. Jo, doufám, že už mi dovezla, jo, ale je to tím, že tady mám přeplněný sklad, jak toho plastu se tam nevleze tolik. Jo, bych to potřeboval nějak vyprázdnit trošku. A nechce se mi úplně tady dávat jako empty hole storage, protože v tom jsou věci řádově jako zase za miliony. Ale
Co teda, tak říkám, jako já ty materiály všechny nakupuju vlastně lodí, nebo dvouma loděma, vozím je sem. Mám tady distribučku, která to akorát převáží po tom přístavu sem. Jo, a jo, teď jste mohli vidět tu elektřinu, jak problikla. A tím pádem počítám, že je jedno, jestli jako ty ceny jako berete nákupní cenu zboží v rublech a prodej lodě v rublech, nebo nákupní cenu v dolarech a prodej v dolarech, jo? Že pořád jako ten poměr tam bude podobný. A tím pádem, no ono myslím si, že dokonce, že i cena té lodi se počítá někdy by z ceny materiálů, jo, takže ve výsledku je to nastavený tak, že na té lodi prostě vyděláte, jo. I se započítáním té práce, jako ceny té práce. Takže potom, jestli vyrábíte malou loď nebo velkou loď, tak je to v podstatě jedno. Jediný co, že za velkou loď dostanete jednou za čas hodně peněz. Jo, jakože teď vidíte, že tady máme za oktober, máme prostě plus skoro 19 milionů dolarů. Protože prostě jsme prodali loď za 19 milionů dolarů. Jo, kdežto, když prodáváte ty malé lodě, tak je chrlíte rychle, jo. Ten zisk na tom bude procentuálně stejný. Jediný co, tak ty příjmy máte jako častější a menší. Jo, takže v nějakým ročním souhrnu, jo, když to jako rozpočítáte na rok zisku, tak třeba to bude víceméně stejný. No, takže vyrábím tyhle ty říční lodě, což byl první recept, který jsem si koupil. Pak jsem si tak koupil i ten baltický tanker. Jo, samozřejmě on ten recept stál něco jako 33 milionů. A já jsem teď na té lodi vydělal třeba něco jako 2 miliony, jo, když odečtu ty náklady na ty materiály a tu práci. Takže ve výsledku, jako, že ještě bych tu loď musel vyrobit ještě jak 10krát, abych teda, no, možná 15krát. Nevím, nejsem si jistý, jestli ty 2 miliony jsou reálná částka toho zisku, jo, ale ve výsledku bych tu loď musel vyrobit několikrát, aby se mi vrátila cena za ty materiály, ale za ten jako plánek na tu loď, nebo za tu licenci, řekněme. Jo, teď vidíte, že ta loď se vyrobila, chvíli tady teda stojí s otazníčkem, jo, a teď odplouvá vlastně na západní hranice automaticky a tam se automaticky taky prodá. Jo, takže nechám to takhle. No, co se týče přístavu, jo, tak co teda, tak jako tohle jsme měli. Co jsem přistavil, respektive co jsem udělal, jsem vybagroval tady nějaký, jako, co tady byla nějaká země, jo, to samý potom ještě tady jsem to upravil, aby to byla voda, aby tady nebyl nějaký divný ostrov, jo, ale co jsem teda udělal, tak jsem tady dostavil, řekněme, přístav pro ropný produkty, jo, respektive mám tady ten velký tanker, který mi importuje ropu, mám tady dvě nádrže, které tu ropu vlastně jsou jako skladiště, aby ta rafinérie měla ropu po dobu, kdy ten tanker jede a tanku, jako, no, protože on musí odjet na západní hranice, nakoupit a vrátit se, jo. Mimochodem, při této kapacitě tu ropu nakupuje něco jako 2 nebo 3 herní měsíce. Jo, teoreticky bychom se na to mohli podívat takhle. Jo, kdy tady někde je import, jo, ze západu. Jo, a když najdeme ropu, jo, tak vidíte, že tam ten jako pík je na přes několik měsíců. Jo, respektive od dubna. Jo, když zkusíme ten graf oříznout nějak tak, aby tam byla jenom ta 15. No, zhruba od 10. července. Žunžula července do 2. srpna, jo, takže reálně něco jako 2 měsíce ta loď nakupuje ropu, jo, a to je jenom jako na těch hranicích, potom ona musí ještě doplout tam a zpátky, jo, takže pryč třeba 3 měsíce, jo, samozřejmě herní. A na to potřebujete prostě pokrýt trošku tu spotřebu, že mám tady 3000 tun ropy v těchto těch nádržích, plus ta samotná rafinérie, protože tam ženu tady přes nějakou pumpu, tak má dalších 450 tun vevnitř. Jo, takže takhle. A vím, že když se ta loď vracela, tak tady v každém tom zbývalo něco jako 500 tun, jo, takže něco jako 2000 tun rezerva pro tadyhle 100 lidí. Jo, tam ani nepracuje plný počet lidí. Jo, když bych tam dokázal spát plný počet těch 500,
Jo, tak předpokládám, že jako ta zásoba té ropy by tady musela být něco jako aspoň 12 000 tun, jo. Což stavět to tady z těchto malejch nádrží by, no malejch, no jako 1500 tun není malý, ale prostě dělat to tady jako z těchto nádrží by bylo těch nádrží tady mít něco jako 10, jo, což by nebylo asi úplně ideální to pak nějak jako drátovat dohromady trubkama. Jo, a bohužel v základní hře žádný jiný storage není. Takže asi bych musel potom šáhnout po nějakým módu, který by něco takovéhohle uměl. Jo, ale zatím to nepotřebuju, tady víc jak těch 100 lidí asi zaměstnávat nebudu. Ono stejně je to proto, jenom prostě rafinéry mám tady, jo, samozřejmě takový drobnosti, jakože nějaký kontejnery, nějaký prostě voda, odpad, hasiče jsem sem přesunul tady z téhleté oblasti. Jo, ale je to jenom proto, abych tady měl prostě nádrž na bitumen, nádrž na palivo a tím zásoboval svoji republiku. A tím, co jsou přebytky, tak jde sem do zase nějakých vyrovnávacích nádržích. A tady jsem koupil tyhle ty typy 587, jo, kdy vlastně to má jako kapacitu v uvozovkách jenom 2700 tun. Jo, ale i tak vidíte, že skoro plná loď bitumenu je třeba za 6 milionů dolarů. Jo, tady řekněme půlka lodi, paliva je 2,5, takže celá třeba 5 milionů dolarů. Jo, takže potom takhle to vlastně exportuju těmahle loďma. Jo, zase samozřejmě mohl bych to koupit nebo vyrobit si ty baltické tankery, protože oni můžou vozit i palivo, bitumen, ale tyjo, než bych naplnil zase 23 000 tun, no tak to by tady ta loď stála zase věčnost. Jo, takže bych měl sice jako krásný příjem, jako desítek milionů, ale jednou za 5 let třeba, jo, nebo za jak dlouho by to stihli, než by to vyrobili. No, exportuju teda uhlí, to všechno vozím vlastně na západ. Co importuju ze západu. Jo. Tolik teda k přístavu. Možná jsem tady zůstal díl, než jsem chtěl, ale jo, tady v Hodonině mají trošku problém s tou lojalitou pořád. Jo, mají tady jeden monument, druhý monument, třetí monument, čtvrtý monument a furt se jim něco nelíbí. Jo, už mám obsazený všechny paneláky, kromě těchto dvou, ty mám pořád ještě zavřený. A aktuálně to vychází tak, že ti lidi se krásně dostanou do práce, krásně se dostanou ke všem službám, jo, tady se jim žije úplně dobře. Není tady žádný znečištění, protože všechno znečištění je od tady a dál, jo, takže mají průměrný věk dožití 80, jo, mají tady prostě všechno, co potřebují. Jediný co, tak tahle velká školka jim byla ve výsledku malá, tak tady dostali ještě jednu. Ale je možný, že teď, když bych, to vychází, že když bych tuhle zavřel, takže ve výsledku by se ty děcka vlezly sem. Jo, ale tak já udělám něco, že tady nechám něco jako 10 lidí, tady dám něco jako 20 lidí. A tím pádem, tak ta školka bude mít trošku menší kapacitu. A když ti lidi budou nadávat, že nemají místo ve školce, no tak prostě se tam zaměstná o pár lidí víc. Jo, takže tohle je Hodonín, tady žádná změna neproběhla, teda krom toho, že dobře, postavili jsme tu solární elektrárnu, si nejsem jistý, jestli jsem stihl minule nebo ne. Jo, tady nějaký jako velký změny taky neproběhly, jo, jenom tak, jako tady jsem doasfaltoval silnice, tady by to chtělo taky doasfaltovat, ale furt se k tomu nemám. Jo, tady co, tak teda tady byli ti hasiči, ti šli pryč, tady jsem jim postavil takhle zastávku. A protože tato zastávka není průjezdná, jo, což je strašně blbý, tak jsem jim takhle postavil objížďku, aby tady ma mohli jezdit. Jo, teda on autobus, když do té budovy najede, tak dokáže vjet tou druhou stranou, to jako jo. Ale normální auto tím neprojede, jakože by projelo, jo, jako třeba dokáže projet tady pod tím dopravníkem, jo. To bych chtělo, no tohle bych chtěl trošku upravit od autorů, ale co člověk nadělá. No. Takže to je veselý, respektive ta konstrukční oblast, přístav. No, co se týče Brna, tak zase tady nějaký extra velký změny neproběhly, respektive zrušil jsem metro a vrátil jsem se k autobusům. Jo, takže tady díky tomu, že jsem tady měl původně malou policejní stanici a malý soud, tak jsem mi postavil ve velkých variantách, jako tady a tady. Jo, plus teda i velký vězení, který původně malý bylo tady zase. Jo, takže tato jenom, že jsem dodělal ten řetězec té kriminality.
A díky tomu, že tady bylo trochu místa, a potom jsem tady zboural to ruský kolo z Pripjati, a ještě jsem tady měl nějaký hřiště nebo něco, tak jsem tady mohl postavit nádraží. Už se mi sem nevlezla konečná stanice, tak ta zůstala tady jak kdyby za městem. Jo, ale funguje to celkem dobře. Jezdí mi tady v podstatě tři linky, jo, kdy vlastně jedna, když se na ní můžeme takhle podívat, tak není nic jiného, než vlastně, že naberou lidi na zastávce, dojedou sem, vyloží lidi, kteří jdou tady do elektrárny a do chemičky, jo, vidíte, že mají nastavený, aby nakládali maximálně 50%, a dva autobusy to stíhají úplně v klidu, jo, potom teda ze zastávky jedou, nebo jako od elektrárny jdou zpátky na zastávku, případně jako vyloží, pokud by někoho jako nedokázali vyložit u elektrárny, a pak jedou na konečnou, kde se otočí a jedou celý tohleto znova. No, druhá linka je taková, řekněme, vnitroměstská, jo, kdy zase jako začnou na zastávce, jedou tady dolů vlastně k betonárce, protože tady potřebují jako do betonárky a do asfaltárny, a sem mi ještě dojdou lidi z těch paneláků. Ale už mi nedojdou tady do hasičské stanice a do konstrukční kanceláře pro vlaky. Jo, takže proto sem jezdí autobusem. Jo, samozřejmě, když je místo i tady, tak jdou i sem, jo, ale... No, potom vlastně jedou, oni teda mají tendenci to spíš projet rovně a pak to brát tady vrchem, než že by, jo, vidíte, kam to bere tady ten zelený, než že by to brali tak, jak je přesně ta linka načrtnutá, jo, že mají tendenci takhle obět, ale to nevadí, protože pak jedou sem, jo, vyloží, co můžou tady u fabrik, aby se teda vyrábělo jídlo, vyráběl alkohol, samozřejmě teplárna a spalovna a tyhle ty věci. No a potom zase berou to přes tu zastávku, kde ty lidi vyloží, kdyby náhodou nějaký měli ještě naložený, a jedou na konečnou stanici jenom proto, aby ta linka si držela ty správné rozestupy. No a třetí linka je, řekněme, meziměstská, taky tam mám 12 autobusů, jo, a funguje zase stejně, naloží lidi na Zvonařce, jo, jedou, jo, jedou tady do Podolí, jo, z Podolí jedou do Zaječí a ze Zaječí jedou zpátky na tu konečnou, jo, kde zase, aby měli ten správný rozestup na lince. Protože potřebuji vozit hodně lidí a protože ta trasa je dlouhá, tak tam je 12 autobusů, aby to stíhali. Jo, funguje to tak nějak, jako vidíte, že jsou nějací nezaměstnaní a nejsou z Hodonína, protože tam jsme viděli, že ve všech barácích jsou všichni OK. Jo, jsou prostě tady z Brna, jo, vidíte, že prostě tady nějací lidi bez práce jsou. Je to hold způsobeno tím, že když třeba takhle začne zima, tak než auta odhrnou silnice, nebo když jako zrovna nasněží, a než to odhrnou, jo, tak ty autobusy přece jenom nejezdí těch svých 105 po těch asfaltkách, ale jezdí něco jako, já nevím, jako 40, jo. Takže to už je moc malá rychlost na to, aby se do Zaječí dostali ti pracovníci, jo, a taky se může stát, že do Zaječí přijede, já nevím, v autobusu 30 pracovníků, ale pracovní místo je tam třeba jenom pro 5. Jo, takže těch 25 prostě hold z toho autobusu se despónuje, vrací se domů a počítají se do té statistiky těch nezaměstnaných. Jo, já bych potřeboval tu linku nějak otočit, aby ideálně končila v tom Podolí, jenže to už ta linka je moc dlouhá na to, aby to stíhali. Jo, takže když by končili v Podolí, já si tady otevřu důl na hromadu pracovníků, otevřu jim tady ty zpracovatelské závody, protože i tak mám tady plný to skladiště. Jo, ono i tohle skladiště se hodně, jako úplně to dva vlaky nestíhají vyvážet, respektive oni ještě exportují. Jako možná kdybych na to měl vyloženě dva vlaky ve zvláštní distribučce a tu distribučku postavenou tak, ať to má nějak rozumně blízko, tak by to asi stíhali vyvážet. Jo, tím, že ty vlaky zároveň řeší ještě prodej štěrku a já nevím čeho ještě, jo, tak to ne úplně vždycky jako funguje. No, když jsme tady v Podolí, tak vlastně tady jsem si naplánoval takovýhle, řekněme, komplex. Ono teda nejvíc zabírají ty sklady a to napojení kolejí. Jo, tím, že jsem zrušil metro, tak tyhle koleje, co jsou tady ty koleje metra, tak časem půjdou rozebrat. Jo, už na tom pracuju, ale je to tak, jak jsem si myslel. Jo, je potřeba to rozebírat, řekněme, ručně, jo, respektive těma jako stavebníma vlakama. Takže to trvá strašně dlouho.
Jo, a to si pak ukážeme v zaječí, jak jsme na tom, kam jsme pokročili. Jo, ale tady co, tak budu mít vlastně spalovnu, jo, kdy vlastně tady jako dovezu ať už normální odpad, jak kdyby směsný, nebo nebezpečný, to půjde to do spalovny, tady ze spalovny to půjde do skladu na popel. Jo, tady jsem přemýšlel, že teda popel budu zrovna brát vlakem na hranice. Jo, ale pak jsem si říkal, hele, v tom popelu tam eventuálně může být namíchaný nějaký jako nepořádek. Jo, takže možná, když ten popel vezmu, jo, dám ho sem a projde tou třídící linkou, tak z něho aspoň vyseparuju prostě stavební odpad a kovový odpad, eventuálně hliníkový, ale ten mě nikde myslím, nevzniká. Jo, takže tyhle věci bych se tam dokázal asi dostat. Jo, tím pádem bych měl čistý popel a ten čistý popel bych nemusel odvážet. A mám tady tyhle ty nejmenší vlastně skládky, jo, ale mám jich hodně, nebo hodně, zatím jich mám 10, ale tak jsem si jich vleze dalších, jako klidně dalších, jako 4x tolik. Jo, a budu to mít nějak nastavený, ještě nevím jak, ale tak to budu muset vymyslet. Jo, že v podstatě ten popel budu ukládat na ty skládky a ten popel tam bude mizet. Chci to vyzkoušet, jestli to opravdu jde takhle dělat. Jo, a právě proto z něho chci vytřídit všechny ty jako konstrukční materiály a kovový šrot a tyhle věci, protože ty se nerozkládají a ty by potom na těch skládkách zůstávaly a musel bych řešit jako aktivní jako správu těch skládek, jo, dívat se, jo, co je tady za odpad, jo, je tam ještě popel, OK, tak to ještě nechám, jo, už tam není popel, OK, tak tam jeď auto, vylož to, odvez to někam, jo, a takhle to manažovat, což se mi úplně nechce. No, mimo jiné proto mám tady postavenou, tady už mám historicky postavenou skládku na suť, jo, tak co teda, tak jsem tady přidal skládku na skládku, jo, to je zase krátký, já jsem potřebuji lidi, skládku na kovy, jo, takže potom s tadyma budou dokázat nakládat jak konstrukční suť, tak kovy, jako kovový odpad. Jo, je to taky proto, že ten kovový odpad bych do budoucna chtěl využívat a recyklovat. Jenom jsem si říkal, že ta recyklace tohohle kovového odpadu byla ideální udělat u ocelárny. Jo, protože ocelárna předpokládám, že bude dělat hromadu kovového odpadu. Jo, stejně tak jako doly prostě dělají hromadu konstrukčního odpadu. Jo, proto vlastně ten náš první důl, řekněme, ten štěrkovej, tak u sebe má recyklaci toho odpadu a vozí se to sem a tady se to recykluje. A samozřejmě jde to do jednoho skladiště, takže máme jako centrální skladiště štěrku. No, co tady? Tak tady jsem vlastně zboural tady rafinérii plus všechno to příslušenství okolo. Jo, což no, nebylo úplně easy, ale ve výsledku to nějak prošlo. Jo, tohle bych bourat neměl, protože mi tady napájí tu distribučku. Že to tady necháme. Jo, jediný co, tak tady necháme zdekonstruovat tu cestu. Jo, taky co, tak jsem si udělal další dvě demoliční kanceláře. Jsou to jenom ty zadarmo a do každé jsem narval v podstatě jako 4 kontejnery, no, nosiče kontejnerů. Jenom proto, že jako není problém ty budovy bourat. Jo, je problém, když máte rafinérii a vnímáte jako 300 tun suti, 300 tun kovového odpadu a 150 tun smíšeného odpadu, tak to odvést, jo, nějak rozumně, v rozumném čase. Jo, takže jsem prostě ty 4 nebo 5 aut, kolik mám v té normální dekonstrukční kanceláři, jo, tak to trošku jako, no bylo to trošku málo, řekněme to takhle. Jo, tady já zruším, až teda to auto odjede i tuhle cestu, jenom protože já zbourám ty cesty, řekněme všechny, jo, a pak je předělám. Jo, tady prosím, vysoká priorita a upozorníte mě, když to bude hotový. Jo, stejně tak tady nějaký drobný změny typu policejní stanice byla tady, je přesunutá sem, tady nějaký chodníčky dodělaný, jo, tady byla distribučka, už není, protože jsem ji přesunul sem a ve větším, jo, a tak dál, prostě takovýhle, řekněme, drobnosti, jo, jenom ať to tady trošku je zase učesaný, ať tady nejsou takovýhle jako
Jo, ať tady nejsou takovýhle jako různý jako zbytky cest a podobně. Jo, takže jenom takhle jako tady takový úpravy. Jo, protože říkám, zrušil jsem rafinérii, přesunul jsem ji do přístavu. No, a poslední věc, co tady, tak krom toho, že jsem zrušil rafinérii, jsem samozřejmě postavil autobusovou zastávku, aby sem ty autobusy mohly nějak jako rozumně jezdit. A tím pádem už nebyla potřeba stanice metra. Takže vlastně tady, jak byla ta konečná stanice, tak tu jsem zboural jsem tu stanici metra. Nejdřív teda jsem zboural ty koleje, co vedly mezi nima. A postupně jedu takhle ten tunel. Jo, aktuálně jsem tady. Jo, tady je to relativně v pohodě, to už je jenom 750 pracovních dní. Bez žádného stroje, bez ničeho. Jo, prostě fakt čistá lidská práce. Takže, no, prostě jako si to musí odmakat. No, takže jsme aktuálně s dekonstrukcí kolejí tady. Pak naštěstí tohle by měl být jeden celý úsek. Takže to budeme rozebírat od tady, akorát ten úsek bude tak, já nevím, mým odhadem 10 000 pracovních dní, jo, něco takového. Je pravda, že to není tunel, jo, on ten tunel asi dělá hodně, jo, protože tady tohleto bylo asi na dva kousky, jo, k té zastávce. A bylo to něco jako 4 tisíce pracovních dní, jo, v podstatě někde od tady má je ta stanice pocáť. No, takže jako tohle je jako 10x tak dlouhý. Aha, zajímalo by mě, kolik to ve výsledku bude, možná se k tomu, no, i když asi ne, asi se k tomu ještě v tomhle díle nedostaneme, protože pořád je to 700 pracovních dní. No, taky co jsem udělal, tak tady jsem postavil další silniční most, jo, jenom proto, aby ty autobusy nemusely prostě zajet sem a pak jet zpátky na tu silnic, ale by mohli prostě tady najet, projet tím podolím, jo, a tady zase najet na tu silnici, jenom aby to měli o kousek kratší. Tak. Dobrý, tohle dodělali. Jo, takže já zpětně natáhnu chodníček. Jo, někam sem k té silnici. Jo, nechám to, ať to teda tady postaví. Jo, tady samozřejmě co, tak to uděláme na jeden úsek, protože nemá smysl to tahat na dva úseky. Jo, to je taky otravná hláška prostě, že mají tu malou lojalitu. Tyhle koleje bych mohl zrušit, protože tady byla nakládací stanice. No a tady máme jednu distribučku, která tady zůstane. Tadle vlastně řeší vnitrostátní přepravu věcí jako na valnících. Jo, takže prostě cihly, prkna, panely. Jo, potom taky myslím řeší i ocel. Což vzhledem tomu, že ji nakládají v přístavu a vozí do Šlapanic a do Veselí. Tak jako ono, aby od tady má jeli do přístavu, jo, který máme někde tady. Tady naložili ocel. Jo, tady naloží ocel. Tady. A odvezou jí sem. Jo, tak mi to přijde takový trošku divný, no. Jo, což mi vlastně připomíná, že tady jsem předělal tu křižovatku. Jenom aby teda, když jedou z přístavu, tak se byli schopni otočit sem na tyhle ty koleje. Aby mohli vozit i tu ocel, abych to měl pod jednou distribučkou a nemusel to řešit nějak, že jedna distribučka nakupuje ocel a vozí do Veselí a jiná distribučka bere ocel z přístavu a vozí do Šlapanic, jo, takže takhle. Jo, jediný co, tak ty koleje vypadají divně, jo, tohle je celkem ostrý zlom, jo, ale abych to udělal jako plynulejší, tak bych to musel bourat někam pocáť, jo, a tady to nějak jako napojit nějakým obloučkem. Ale no, to se mi zrovna jako nechtělo. Jo, takže jenom takhle jako předělaná křižovatka. Kdybych to poprvé postavil dobře, tak je to jednodušší. No, možná si někdo vzpomínáte, že tady jsme měli ropu. Jo, můžeme si to klidně ukázat. Jo, tady je relativně slušný ložisko ropy. Minimálně 3 nějak jako dobře, procentuálně dobrý jako spoty bychom tady našli. Jo, něco jako, tady bylo něco jako 87, 88, jo, tohle je hodně pěkný ložisko, potom další bychom dali tady něco jako 57, a pak by záleželo, jak by to kam vyšlo. Takže bychom teoreticky si tady mohli těžit vlastní ropu a nemuseli bychom ji potom tolik kupovat, jo, ale vzhledem k tomu, kolik tady už je trubek, jo, protože ono je to jako ta logika mezi těma nádržema je, řekněme, jako složitá. Respektive, ropa je ještě v pohodě, jo, protože je to z přístavu ber ropu,
běž ze dvou nádrží přes jednu pumpovací stanici do rafinérie. Jo, to je všechno z ropy. Co bychom teda přidali, tak vlastně ještě jeden vstup. Jo, a teď je samozřejmě problém, že ty vstupy nemůžete prioritizovat. Jo, takže nemůžete říct jako ber nejdřív z těch ložisek a co nezvládneš, tak ber z nádrží, což by dávalo smysl. Jo, ale museli bychom to asi přímo nějak cpát jako natvrdo do těch nádrží, nebo možná přes nějakou jako mezinádrž. Nevím, jak to udělat, jo, aby to bylo jako priorita na to ložisko, řekněme. Jo, možná tady dát rozdělovač, ne, protože ten mi nepomůže. No, to je jedno prostě, tak jako kašlu na to tady těžit ropu, jakože máme takový příjmy, že i s tím, že tu ropu nakupujeme, že je mi to jedno, jo. Takže tak, maximálně, že bych tady poslal ještě jeden přístav, který tu ropu bude zase zpětně exportovat, což by bylo divný. Protože je lepší tady fakt jako spálit v té rafinérii. No, ale teď ta logika je jako taková, že vlastně co jde z rafinérie, tak jde do těchto jako rozdělovačů, u těch teda priorita se dá nastavit, jo, takže prioritně jdou, a teď samozřejmě máte dvě věci, jo, palivo a bitumen. Takže mám dva rozdělovače, kdy jeden je na bitumen, jeden na palivo, teď nevím teda, který je který, protože nemám pojmenovaný, ale prioritně čerpají palivo do těchto nádrží a pokud tyhle nádrže jsou plné, tak je čerpají do těchto nádrží. No, tím pádem potom z těchto tyhle nádrže jsou připojeny tady. Jo, tady je to ještě složitější. Jo, primárně ty nádrže byly připojeny jenom na tohleto, jo, kde vlastně, jasný, pokud je tady něco v nádrži, znamená to, že to je přebytek z rafinérie, může to naložit loď, může to odvíst. OK, samozřejmě ta loď, že tady stojí a nakládá, tak jako primárně se ho čerpá přímo do ní, jo. Ale když tady loď není, když prostě zrovna jede na hranice to prodat, tak ať je tady nějaká rezerva, jo, byť teda jako tady rezerva je něco jako 340 a 250 tun, jo, ale tak, jako když tady je rezerva 1500, tak to taky funguje. No a tohle bylo základní, ještě s tím, že vlastně tyhle nádrže jsou připojeny tady na kolejovou nakládací stanici, jo, nakládací lomeno vykládací, jenom proto, protože tohle je pro použití vlastně ve městě, jako v mým regionu, jo, takže aby dokázal dojet vlak, naložit bitumen, odvést do jedné nebo druhé jako nádrže, která je pak připojena k asfaltárně. Nebo aby přijel sem, jo, a nabral palivo, který zase rozveze do nějaký nádrže na palivo, s kama potom můžou to brát auta a rozvážet palivo tam, kam potřebují. No, takže tenhle systém byl na začátku, ten byl jednoduchý ještě relativně. Jenže pak se začalo zesložiťovat. Protože u té staré rafinérie jsem měl nějaký zbytky bitumenu a paliva. Teda nějaký, on tam bylo něco jako, že 700 a 700 tun, jo, což se mi úplně nechtělo jako prohnat komínem spalovny, protože to byly zase řádově jako možná něco jako milion nebo milion a půl dolarů. No, takže jsem vzal vlak, že vezmu prostě, naložím to tam, odvezu to sem. No jo, jako tohle sice má vstupy i výstupy, ale kam s tím? No, takže jsem připojil tuhletu stanici trubkama na tyhlety nádrže, abych, dobře, nebudu to zpátky jako spát sem, ale minimálně to pošlu sem a odvezu to prodat lodí. Jo, a místo toho, abych to spálil. No, ale potom jsem si říkal, tyjo, a co když ta rafinérie nebude stíhat a já budu mít problém, že mi bude docházet bitumen nebo palivo. No, takže potom jsem ještě udělal to, že jsem tenhle ten přístav, protože on je taky vstup i výstup zároveň, ještě trubkama připojil k těmhletěm nádržím. Jo, takže potom vzniklo právě něco takovýhodle, kdy je tady propojený všechno ze vším. A byť teda to nemám vyzkoušený, jestli by to teda od tadyma načerpali jako do těchto nádrží, ale předpokládám, že jo, protože ta trubka je prostě napřímo, jo, a potom to jde do nádrže a z nádrže to nabere vlak, jo, tak jako je to jako strašný drátování tady, respektive trubkování. Další věc co, tak jsem potom zjistil, že pokud máte tohleto přístaviště, tak ono překvapivě potřebuje palivo, jo, to už jsme zjistili u těchhletěch. No, takže jsme tady měli nějaký rozdělovač, který to bral z nádrže tady ve Veselí, protože v té době jsme neměli tuhletu nádrž,
Jo, byť k týhletý nejsem si jistý. Ale možná jo, ještě tady je jeden výstup, jo, že bych to mohl přepojit. Že bych to zapojil od tady má sem a tuhle trubku boural. Jo, což ta, zbourat takovouhle trubku je otázka něco jako zase milion pracovních dní a desítky tun odpadu. Takže to dělat nebudu. Stačilo mě, že jsem boural ten ropovod, který mi vedl ropu k té rafinerii, jo. To jsem samozřejmě zboural celý ten řetězec. Jo, jsem, teoreticky bych tu ropu mohl prodávat, ale... Jako vymyslel jsem si k tomu příběh, že teda naše republika podepsala nějaký Green Deal nebo něco takového a omezila těžbu ropy. Aspoň teda kolem Podolí a Zaječí. No. Jo, prostě od tady nám jde palivo, tady to rozdělovače a máme prostě připojený jeden, druhý, třetí dok. A vzhledem k tomu, že tam je ten rozdělovač, tak to tam tlačí tlakem, jo. Tím pádem tohle skladiště se snaží mít plný. Problém je, že tady jsem to měl připojený jenom trubkou, takže tohle skladiště mělo nula a ty lodě tam nebyly schopný dotankovat. No a problém je, že tenhle ten přístav má jenom dva vstupy, dva výstupy. Takže buď jsem mohl udělat to, že bych měl druhý přístav, kde jeden by byl na bitumen a druhý na palivo. A jsem to vyřešil tak, že jsem prostě skladiště, místo toho, aby bylo připojený napřímo a jako takhle elegantně pěkně, tak je připojený přes jako pumpovací stanici, jenom aby tomu dodávala ten tlak. Jo, vidíte, že to je jako jedna ku jedný. Jo, proč to neukazuje ten vstup? Jo? Výstup to ukáže. Jo, asi kvůli tomu, aby člověk věděl, prostě vstup je jenom jeden, tak aby věděl, který výstup, na který je namířený. Jo, takže to teď jako pod tlakem ženu do té budovy, jo, aby tam bylo to palivo. Naštěstí co, tak zároveň to tam pumpuje i to palivo jako takový. Jediný co, tak když bych používal něco jakože... Ona teda jako není lodní distribučka, jo, ale kdyby byla, tak by nedokázala číst stav v té nádrži a brala by, jakože ta nádrž je vždycky na 100%, jo. Nebo prostě měla by s tím problémy, jo, tím pádem se nedoporučuje používat, když používáte distribučky, tak mít sklad připojený napřímo k té nakládací stanici, jo, říkám, u toho přístavu je to jedno, protože nejsou lodní distribučky, ale u třeba kolejí, jo, když bych tam byl připojený přes pumpu, tak ten vlak neví, nebo ta distribučka neví, kolik je v té nádrži potom. No, takže kvůli tomu tady vidíte, že tady je jako, že se nezobrazuje, kolik paliva je, protože ono to bere jako hodnotu z té pumpovačky, ne až z té nádrže. No, ale vzhledem tomu, že to mám nastavený tak, že ta loď tady přijede a prostě čeká na naložení, tak ono jí to natlačí to palivo i tak. Jo, mimochodem za chvíli bude plná a jo, právě teď odjíždí. Jo, krásných 3,7 milionů dolarů za tady těch 2700 tun paliva. No, jediný co, tak tyhle ty tankery jsou pomalý, jezdí jenom 8 uzlů. Tenhle ten velký jezdí aspoň 17. No, takže než tyhle dojedou, odjedou, tak to trvá. A všichni jezdí sem nahoru na ty západní hranice, jo. Tady ještě tohle bych rád upravil, protože tady ta delta té řeky vypadá divně. Nebo delta, no, prostě tady jak to míří do moře. Ono teda můžete si všimnout, že ta mapa je vlastně hranatá. Jo, což teda jako jasný, je to podle těch hranic. Ale že vlastně tady je kus země a pak jako je moře, jo, že vlastně jsme jak kdyby hranatý ostrov uprostřed oceánu. Jo, což je jako zajímavý, ale ve výsledku je to jedno. Jo. Ty lodě prostě potřebují dojet tady na tu hranu. Jo, jezdí někam sem, kde to mají nejblíž. Jo, a tohle jsem chtěl zrušit, tady ten ostrov a tady to trošku zarovnat. Jo, ale... Za prvé, nejsem si jistý, jestli bych to normálně zarovnal bagrama, i kdybych si dal třeba jako parkoviště hned u těch hranic. A asi by to šlo přes úpravy terénu, přes cheat mod. A do toho se mi zatím nechtělo, že zatím to vypadá takhle divně. Jo, ale jinak jako tady ty vnitrostátní, nebo to, co je tady jako... To, co bylo tady, protože ono to je jako, že tady je vygenerovaná řeka a do toho se takhle vygenerovalo nějaký to jezero. Jo, takže tady potom byl takovýhle nějaký jako divný ostrov. Jo, tak to jsem zbagroval do roviny. Musel jsem kvůli tomu tady na tom misu postavit parkoviště, aby tam ty bagry potom došáhly. No, takže tolik asi moje jako zkušenosti zatím tady s přístavem. Jo, na to, jak jsem říkal, že ten přístav je jako, jakože k ničemu, nebo že je takový jako o ničem,
tak jako na tu ropu funguje zase pěkně. Jo, byť teda asi to připojení na hranicích je ještě lepší, protože nemusíte stavět lodě, nemusíte stavět přístav, jo, nemusíte tady řešit jako kopání terénu kolem vody a podobně. Jenom prostě tu rafinérii musíte hold mít poblíž hranic. Jo, tady je to aspoň variabilní v tom, že když bych chtěl přejít za nakupování ropy za rubly, tak jediný co, tak tady změním typ hranic a on bude jezdit na druhou stranu mapy, nakupovat ropu za rubly a ne za dolary. No. Takže tak. Je to dokonce delší, než jsem čekal. Jo, jsem se hodně zakecal u toho přístavu. Ale je to taky věc, u které jsem strávil, no ne že asi nejvíc, ale nějaký čas, jo. No a já jdu pokračovat právě v tady těch různých úpravách, jo, vidíte, jak je to tady všechno jako k demolici. Jo, to je možná taky takové jako trošku postesknutí, že oni ty kontejnerový auta, ty demolice řeší tak, že vlastně stejně jak distribučky, jo, že když byste nastavili distribučce třeba 5 skladů, jo, ze kterých by měli brát materiály, tak oni se vždycky ty materiály budou brát ze skladu, který má nejvíc procent. Jo, tím pádem se ty sklady snaží držet plus minus stejně naplněný. Jo, a stejně to funguje tady u těch demolic. Mimochodem už máme jeden tunel zbouraný, druhému chybí 150 dní, což bude hned. Jo, takže potom vy, když demolujete takhle třeba, já nevím, prostě 1, 2, 3, no, můžeme to... Protože je tohle nepřiřazený. Jo, když demolujete... Proč se to celý odpřiřadilo? Co se kde stalo? Doufám, že to auto sejevané, že mi ta hra spadne. Jo, to je, jako, už mi ta hra dlouho nespadla. Jo, vždycky mi přišlo, že ta hra spadla v souvislosti s tím, že jsem dělal něco na kolejích, jakože stavbu kolejnic. Takže je možný, že tam je někde nějaký bug, jo, kde to zhazuje hru. Ale nepodařilo se mi jako odhalit, nebo jako vypozorovat, odhalit je možná příliš silný slovo. Nepodařilo se mi vypozorovat, přičem přesně to tu nějakou chybu házelo, když to tu hru schazovalo. Takže bohužel nemůžu udělat nějaký bug report, jo, protože ta chyba sice tady asi je, ale je to nereplikovatelný, jo, protože nedokážu říct, přičem přesně to padá. Tak, no a co teda chci zkusit, když to vezmu od tady má. Pojedu takhle po té koleji a dojedu snad až sem, tak kolik schválně to bude práce? Já říkám tak 10 000. Cože? To je jenom 800 pracovních dní. Jako dobře, bude z toho 100 tun štěrku, 100 tun panelů. Jo, ne, 100 tun konstrukčního odpadu, 100 tun sutě, 200 a 300 tun štěrku. Jo, což teda je pravda. Že tady ta konstrukční kancelář, jo, tak tady ta její distribučku, tu jsem musel přenastavit, aby vlastně jenom nakládali z té konstrukční kanceláře, protože teď ji nebudu používat na stavbu kolejí, jenom na tato jako rozebírání kolejí, a aby to vlastně vykládali do skladišť, ale pro jistotu, kdyby skladiště byly plný, tak aby to vozili na hranice. Jo, protože předpokládám, jo, i tady jako je toho odpadu hromada. Jo, že prostě z těch demolic, že budu fakt takhle demolovat úplně všechny ty tunely tady pod Brnem, což bude teda zábava, jo, protože tohle bude teda jako minimálně jako 20 000 pracovních hodin, jo, protože jako dobře, pozemní kole je dobrý, jo, to půjde rychle, ale ty tunely ty trvají fakt strašně dlouho. Jo, takže ve výsledku těch materiálů z toho bude strašně moc a jako ono je blbý, že když ty materiály nemají kam dávat, jo, což si můžeme ukázat hned, jak udělat těch 5 pracovních dní ještě, tak prostě ten vlak stojí a čeká, než se mu uvolní místo. Takže pokud tohle nemáte vyřešený, jo, což dobře, když to neodvezou během pikosekundy, tak to nevadí, si odvezou to dřív nebo později, ale může se vám stát, že potom takhle jako ty vlaky tady budou stát a nebudou prostě dělat nic a nebude nic probíhat, protože prostě nebudou mít kam sypat tenhle ten odpad. Jo, což naštěstí teď nehrozí, byť za cenu toho, jo, to jsem ještě tady. Jo, za cenu toho, že tady vidíte, jak to prostě plní ty kontejnery,
a potom se moji vývozci musí sakra otáčet, aby to odvezli, no. No, takže takhle jenom jako takový postřeh z demolice kolejí. Jo, fakt jsem myslel, že tady tenhle ten úsek, protože je fakt dlouhej, tak bude trvat strašně dlouho. Ale ve výsledku je to jenom nějakých trapných 700 pracovních dní. No dobře, asi bych měl počkat, až ten vlak odjede. Jo, takže naštěstí tohle půjde rychle. Tady jsem si musel postavit propojku, protože tady jsem měl stanici a potřeboval jsem tenhle ten chodník. Takže skrz stanici lidi bohužel chodit neumí. Jo, takže jsem stanici zboural, ale pak zase jako vlaky nepřeskočili by tady tu mezeru. Tak jsem tady dostavil jenom jako koleje s dřevěnýma pražcema. Jo, a tyhle zbourat bude potom jako další fáze. A pak další fáze bude to vlastně zbourat až někam pocáť po ty návěstidla. Jo, po tyhle návěstidla. Jo, jenom ať tady ten vlak má možnost jako zajet sem a otočit se do protisměru. Jo, samozřejmě jsem tady jako dal návěstidla tak, aby tady ty vlaky se nesekaly a tak. To už jsem řešil před, no, v těch dílech, kdy jsem ty koleje stavěl, že to není úplně jednoduchý, jo, že ideální je mít prostě takhle ty návěstidla dvoje za sebou, protože tady máte teda signál stůj, tady je potom signál jeď teprv, jo, takže on když by tady měl jako signál jako stůj, protože tady něco je, tak on se zastavuje už tady a blokuje tuhle křižovatku. Takže tady je návěstidlo, tady jsou návěstidla a tady jsou ještě dvojitý, jak kdyby. Jo, a tady je signál samozřejmě jako stůj, jo, protože tady mě stojí souprava metra. Mimochodem to jsem zjistil takovou drobnou věc, že když máte soupravu metra, tak tady ji můžete přiřadit za sebe, jo, že. Jo, tady bohužel ji nedám, ale můžete jít, prostě jsou to dvě soupravy metra za sebou a můžete mít teoreticky dvojnásobnou kapacitu jedné soupravy. Jo, já tady je mám naskládaný samozřejmě proto, že je vozím sem do Šroto, no, na vrakoviště. Jo, jediný co, tak jako ta kapacita na ty vlaky je taková, že se sem vlezou pouze dvě soupravy metra. Jo, takže vidíte jedna druhá, proto je vozím za mašinkou ještě jako zapřáhlý dvě. Jo, jediný co, tak prostě mezi tím se mi vyměnila hromada vozidel. Jo, takže jsou tady zaparkovaný a než zase jako když tohle metro dodělaj, začnou dělat tohle, já sem navezu další dvě, tak než zase se dostanou na řadu na ty metra, tak to bude trvat. Jako, ano, mohl bych tady zaměstnat víc lidí, ale no, holmi metra stojí tady jako v depu, plus jedno stojí ještě tady na kolejích, ale stejně než se sem ty konstrukční vlaky dostanou, jo, tak se mi uvolní minimálně místo tady, teda doufám. No, takže tohle tolik jenom trápení s metrem. Jo, pro mě je podstatný zrušit ty koleje, které jsou tady, protože potřebuju tohle napojit na koleje a tyhle koleje nejdou křížit, jo, takže potřebuju tohle zrušit, abych tady mohl dělat jako křížení, aby sem to mohl postavit a už mohli vozit odpad sem a už mi jela tahle nová spalovna a já jsem mohl tuhle spalovnu v Brně zrušit. Jo, jediný co, tak tady potom zůstane, respektive je tady sklad na šrot, jo, a zůstanou tady dvě tyhle skladiště taky připojený na koleje, jo, v rámci toho tyhle koleje budu nejspíš předělávat a aby to trošku vypadalo teda, jo, a zůstanou tady jenom dvě skladiště, kam se bude navážet odpad, to zůstane, ale od tady ma to bude brát vlak a odvážet to právě do té spalovny, což bude teď centrální bod zpracování odpadu. Uvidím, jak to bude nebo nebude fungovat, no a víte jak, prostě uvidí se. Tak, co teda tak. Tohle mi prosím zrušte. S velkou prioritou, samozřejmě prosím. Prosím přiřadit kanceláře. Oni už jsou dost daleko, oni jezdí ze Šlapanic. Jo, tím pádem to mají daleko. Jo. Mimochodem vidíte, že všechny ty cesty mají jako skoro odvozený. Jo, na každou tu cestu stačí, aby přijelo jedno auto. A je to přesně ten efekt, co jsem říkal. Že pokud neřešíte pro ně ty priority, že byste tuhle cestu chtěli prioritně, tak jim prostě dáte vysokou prioritu, tak oni jezdí na ty stavby a odváží to jako souměrně, jo? Ne, že by vzali jednu stavbu, odvezli, druhou stavbu, odvezli, třetí stavbu, odvezli, ale jezdí na každou stavbu prostě jeden a než to odvozí, tak jako
to trvá strašně dlouho. Jo, na druhou stranu potom ty stavby jsou jako zbouraný všechny naráz. Jo, což může být takový trošku jako divný. Mimochodem tohle je hrozný. Takže, jo, prosím. Mimochodem dalo by se to? Jo, dalo by se dokonce takhle dát jako jeden úsek s tímhletím krásným zlomem. Jo, mimochodem tohle poprosím vysokou prioritu. Zase, odvezte co nejrychleji a řekněte mi o tom, až to budete mít hotový, protože tady tu cestu potřebuju, protože kdyby tohle začalo hořet, tak teď se tam nedostanou hasiči. No, takže tak, já myslím, že tenhle ten díl, byť byl takový jenom jako, řekněme, ne opakovací, ale jako procházecí, co jsem kde jako udělal za kamerou, kde jsem nevěděl, jestli budu pokračovat od toho saveu té minulý epizody, nebo jestli teda jako budu dělat něco víc nebo míň. No, takže ve výsledku jsem se teda rozhodl, že budu pokračovat v tomhletom, že právě udělám tyhle ty změny, o kterých jsem třeba i jako v těch epizodách mluvil, že by bylo dobré je udělat, ale nechtělo se mi do nich. Jo, tak jsem se do nich teda pustil. Hlavně největší změna byla, že jsem zrušil to metro a můžu to vybourat a zůstat u autobusu. Jo, dobře, teď jako dobře, 300 lidí nenašlo práci, to trošku úplně se nepovedlo třeba, ale jakože pořád máme nezaměstnanost někde kolem 5%, jako maximálně 5%, jo, to je to důležitý, že to není jakože přesně 5% furt, ale občas je, že máme nezaměstnanost jako 5 lidí, občas jako, když se něco nepovede, někde prostě padá sníh, jo, nebo někde, já nevím, někde prostě nějaká trošku zácpa může vzniknout, byť se to moc nestává, tak ty autobusy fungují dobře a spolehlivě. Jo, teď vlastně jste mohli vidět, že tady byla hromada lidí a zmizela na té cestě zpátky, protože jim přetekl ten časováč, kolik jsou ochotní strávit v tom autobuse. Jo, tady to jde vidět, to traveling in vehicle. Tam to prostě musíte stihnout do 4 hodin, jinak máte smůlu. Jo, samozřejmě vyřešilo by to, že bych tady někde udělal třeba nějaký menší město, jo, z kterého by lidi chodili, no, jezdili sem, jezdili by eventuálně do toho Podolí, plus tady by třeba jezdili i z Brna. A tady hlavně v tom Podolí by prostě jako ten uhelný důl uživí ještě dvakrát tolik lidí. Jo, sice nevím, čím bych to odvážel, možná nějakou přímou linkou, ale teoreticky prostě tady můžu zaměstnat ještě dalších jako minimálně 100 lidí. Takže to je jako pro ty lidi bych uplatnění našel. Jo, případně prostě v Brně vždycky můžu otevřít nějakou novou fabriku. Jo, nebo mohl bych klidně udělat nějakou tu rozhlasovou stanici, abych teda ovlivňoval po celém regionu tu jejich lojalitu, jo, která jako se drží kolem těch 30%, ale mohla by být rozhodně vyšší a ty lidi by pak byli určitě i šťastnější. No, takže všechno to stejně dělám jenom pro ty lidi, aby oni se měli dobře. Vůbec to není proto, že když budou mít malou lojalitu, tak na mě budou naštvaní a emigrují. Jo, už vím, proč jsem to tady boural. No, občas se stane, že člověk jako zapomene. Jo, chtěl jsem udělat nějakou takovouhle silnic. Jenom ať to tady postaví. A vlastně tady, to jsem zase přijel daleko. Tady jsem chtěl dát stavět ten sklad. Tak, dobrý. Trošku, co by bylo fajn, tak mít možnost, kromě toho jako notify me when finished, tak jakože notify me when stage complete, jo, nebo něco takového, že v momentě, kdyby dokončili tu fázi té výstavby, takže by vám to hodilo notifikaci. Jo, právě proto, že vy jako nechcete, nebo vy teď tam nechcete přiřadit lidi, protože oni tam nejdřív navezou materiály, pak tam bagr udělá ty výkopy a až potom tam chcete navést lidi. Jo, takže si to musíte hlídat, takhle by vám to ta notifikace aspoň trošku pohlídala, no. No, co už. To už prostě, jako těch notifikací by tady mohlo být víc, minimálně k nastavení, to už jsem třeba říkal, že možnost nastavit si sklad jako notifikaci, nejenom pokud je prázdný, ale například pokud je plný. Třeba pro odpady by to bylo úplně skvělý. Jo, protože mám plný sklad uhlí, dobře, no tak mi stojí výroba, to není až tak hrozný. Ale když máte plný sklad odpadů a pak vám umírají lidi, protože odpady, tak to je problém.
No a... Dobrý, tohle za chvíli bude rozebraný. A já se s váma teda budu loučit, protože už jsem chtěl končit před 10 minutama, aby to nebylo zas dlouhý. Ale vždycky se něco najde, co se dá okomentovat. No, takže se s váma loučím tady z rozestavěného Podolí. Mějte se fajn, užívejte si života a u dalšího dílu se uvidíme. Čest práci.